Hezký den přejeme všem tady ze studia. Představím vám dva milé lidi, pár, manželský pár, Evičku a Karla. Nejedlí, zdravím vás tady. Dobrý den. Buďte vítáni oba dva. Děkujeme. Dobrý den. Když se řekne příjmení Nejedlí, tak si většina lidí představí nebo vybaví metodu Růž. A ty jsi zakladatelem této metody. Mm-hmm. Nabízí se otázka, jak jsi se k tomu dostal. Máme dost času? Tak růžkově. Dobře. Tak asi není nic výjimečného, když jsem viděl, že se okolí trápí. Já jsem měl taky problémy samozřejmě. No a hledal jsem, jak z toho všeho se dostat. Takže jsem si prošel nejrůznějšími technikami, metodami, předáním energií. A tam jsem zjistil, že občas nebo prostě lidem se ty problémy vrací. A začal jsem si uvědomovat, že pokud to já v sobě nezměním, takže příčina trvá. A to byl hodně dlouhý můj vývoj, mnohaletý, kdy jsem dospěl nakonec k tomu, že chci pomáhat lidem k tomu, aby oni si vyřešili příčiny svých problémů. Skutečné příčiny, úplně trvalé. A pak hodně velkou úlohu sehrálo to, k čemu jsem také došel, že něco existuje. Dobře, něco, co je, každý tomu říkáme jinak. Myslíš nějaké synchronicity? Já myslím, něco vyššího někdo nad námi. Říká Bůh, někdo tomu říká vesmír, někdo život, někdo příroda. Každý to nějak pojmenováváme a mimochodem jsem měl za celou éru z těch mnoha tisíc klientů asi jenom 4. Ono hodně lidí říká, nevěřím nic, ale pak nakonec dojdeme k tomu, že třeba věří aspoň sami sebe. Super. A ty 4, kteří nevěřili ani v sebe, ani v nic, měli naprosto šílený životy. To věřím. No, opravdu nevěřili v nic. No. A tak jsem došel k tomu, že to něco, jak tady žijeme, ta příroda kolem nás, jsou dennodenně žijeme zázraky, že vidíme, slyšíme, můžeme se většinou pohybovat, funguje nám tělo nějakým způsobem. To jsou tak úžasné věci, že to něco, to s náma musí myslet dobře. Že nás miluje. Hmm. A když nás miluje, tak tam musí to být to, podle jakých pravidel nebo zákonitostí žijeme, že to musí být geniálně jednoduchý a plný lásky. A abych dosáhl co nejvyššího stavu, řeknu rovnou osvícení, tak jsem kvůli tomu jel do Indie, do jihovýchodní Indie, tam jsem byl 3x v ášramu. A to už jsem měl mnoho let terapeutické činnosti za sebou a teď jsem chtěl ještě to osvícení. A já jako jaký bonus? No tak chtěl jsem pořád dál, že jo? Tak já jsem nevěděl, co to je, četl jsem o tom, že je to něco úžasného, nikdo mi to pořád nedokázal vysvětlit, co to je. No ale chtěl jsem to, když jsem nevěděl, co to je. A v tom ašramu nám mniši říkali, jen to pozoruj. No, tak jsem ho pozoroval, výborně, učil nás vypasánu, to je technika, bez hnutí, sedět nebo ležet, ani brvou nesmíš hnout, jenom pozoruj ten nepříjemný pocit, nech ho rozšířit do celého těla, zesil to co nejvíc, on vyšumí. Skutečně zažil jsem několikrát, 4 hodiny to trvalo, nebo taky 3 hodiny. A když jsem potom komunikoval s ostatními, co jsem měl stížený, protože já jsem v té době neměl vůbec anglicky, byl jsem odkázaný na, vždycky na někoho, kdo tlumočí, tak se stalo, že mě mniši říkali, jak mám přistupovat k těm problémům. A když jsem se bavil s ostatními přes tlumočnici, tak jsem zjistil, že málo komu to jde při málo čem. Ale já jsem hledal něco, co pomůže komukoli, na cokoliv, kdykoliv.
A co nejefektivněji určitě? No samozřejmě, úplně navždy to vyřešit. A tak jsem byl docela zklamaný, že tady jsem v ašramu už po třetí, jsem vytrvalec, ne? A zase nic. Tak jsem šel do sebe, přemýšlel jsem o tom a teď mě připadalo, bylo nás 15 na pokoji a mně připadalo, že všichni jsou takový spokojený, vysmátý, v pohodě, že oni už to mají. No jo, ale já jsem se jich nedokázal zeptat, že jo, jedině česky, oni mluvili anglicky, takže jsem v podstatě nemohl se jich ptát. Tlumočnice nemohla na náš pokoj, že jo, pánský, v Indii se to striktně dodržuje muži a ženy, odděluje. A tak jsem si říkal, aha, oni už to mají, já ještě ne. Tak na co mohli přijít? A tak jsem přemýšlel, něco mi tam secvaklo v té hlavě, zkusil jsem to, napadlo mi něco, zkusil jsem to a já jsem se během půl minuty zbavil problému, že mi vadí, že nejsem osvícený. Mně to bylo najednou úplně jedno. Tak jsem honem hledal, co mi ještě vadí v mém životě. Pojmenoval jsem to, zpracoval jsem to, během dalších půl minuty to bylo pryč. Jiný blok během čtvrt minuty odešel. Já jsem se takhle za pochodu zbavoval různých negací, které jsem předtím řešil léta. Jsem byl z toho úplně hin. A teď jsem si myslel, že všichni to tak mají, že to pochopili jako já. Pak jsem zjistil, že vůbec ne. A že vlastně jsem objevil něco, co je úplně neuvěřitelné. Davička je sama, moje ideální manželka, ta je sama svědkem toho, kdy chodím po našem domě, odešel klient nebo klientka, dlouho mi to trvalo, několik let, když jsem chodil a říkal jsem, to je neuvěřitelné, po dvou a půl hodinách je ten hoch osvícený, je v pohodě, je šťastný, má v sobě vnitřní klid. Jak je to možné, že zrovna já jsem objevil tak účinnou techniku? Mně to nešlo na rozum, teď já jsem obyčejný člověk, na mě nic zvláštního. Pamatuji si, jak ten proces začal, jak to začalo, jak jsi přišel na ten způsob, na ten mechanismus? V té Indii? Mm-hmm. Určitě, ano, přesně vím každou vteřinu. A můžeš nám to popsat, nevadí to? No, to je tak jednoduchý princip, že když ke mně přijde tříleté dítě a řekne mi, co ho trápí, tak já s ním dělám, povídáme si a já mu řeknu, co má říkat. On to řekne. Řekne to třikrát a řekne, a už mi to nevadí. Kam jsi tenkrát sáhl v té hlavě, že najednou jsi to tak rychle změnil? To je jednoduchý. Já jsem se rozhodl, že to najdu. Já jsem věděl stoprocentně, že to najdu. Já to prostě věděl. Ty jsi šel do svého podvědomí. Třeba. Nevědomí? Já jsem věděl, to je právě to, ty jsi se neptal, co to je podvědomí, nebo prostě jsi tam šel. Teď jsme měli najednice holčinu, ptala se, Karle, a to máme v podvědomí, nebo v nevědomí, nebo v nadvědomí, prostě nebo šel, v paměti. Nechal se svíst. A já jsem říkal, ono je úplně jedno, jak to nazveme. Důležitý je, abychom s tím uměli pracovat. Spousta lidí je schopný se porvat kvůli těm názvoslovím. Mně to jedno. Já, o co mě jde, já jsem původně technik, mě jde o výsledky. Neokecatelný výsledky, to je pro mě zásada. Čili byl tady problém, chci být osvícený, nejde to. Teď si vlastně se rozhod, že najdeš tu prapříčinu, proč to nejde, anebo že jenom zrušíš, že ty chceš být osvícený. Zrušil jsi se rozhodnu skálopevně, že najdu pomoc lidem. Úplnou, trvalou, jakýhokoliv problému, komukoli. A to jsem našel. Tohle rozhodnutí znamenalo, že to přišlo. Mm-hmm. Víš, já bych se chtěla s tebou dostat k tomu, jak jsi dokázal zrušit ten program, který ti vadil. Já to nedokázal. Ty jsi ho našel, jsi říkal. Ty jsi se rozhodl, že s ním skončíš prostě. Ne. Já jsem trochu natvrdlá, já tomu totiž pořád nerozumím. Tak já, jestli můžu, já bych to řekl trošku z jiného úhlu pohledu. Nebo úplně polopaticky. Miliardy lidí po světě se trápí. A
mnoho lidí doufá v něco. Nemají šanci, aby se jim to uskutečnilo. Mnoho lidí věří v něco. Mnoha lidem, když věří, se jim to stejně nestane. Proč? Já jsem dospěl k tomu, že je tady něco víc. A k tomu jsem došel proto, že když se setkám s lidmi, ať na kurzech nebo přednáškách, tak se ptá moje oblíbená otázka. Kdo z vás jste měli strach, že neuděláte maturitu? Les rukou. Fajn. Tak dejte ruce dolů, prosím, a teď mi řekněte, kdo z vás jste ji skutečně neudělal. Málo kdy se zvedne ruka jedna nebo dvě. Když se zvedne ruka, tak se ptám, a věděl jsi, že ji uděláš, nebo jsi věděl, že ji neuděláš? No já jsem věděl, že ji neudělám, tak si ji neudělal. A vy ostatní, věděli jste, že ji neuděláte, nebo jste spíš věděli, že ji uděláte? No víš, tam vzadu jsem měla, že spíš ji udělám, proto si ji udělala. Tohle je to, co určuje naši budoucnost, celý náš život. Ne v co věřím, v co doufám, ale to, co vím. Takže to, že myšlenky způsobují emoce, a čím je silnější ta emoce, tím dříve se to zrealizuje, to je jedna pravda. Mm-hmm. Ano. A nad tím vším je vím. A jednoduchá pomůcka, například. Moje malé dítě nejde pořád domů. Mám strach, můžu mít panickou hruzu, že se mu něco stalo. Ale jdu do sebe, uvědomím si. A vím, že se mu něco stalo, nebo vím, že je v nějakém nebezpečí, anebo vím, že se vrátí bezpečně v pohodě domů. Vím, že se vrátí bezpečně domů. No, tak se to tak stane. Takže to je pomůcka taková. Ale proč mám strachy, obavu? No, protože mám nějaký negace v sobě, nastřádaný z minulosti. Mm. A když je vyčistím, nemám paniku, nemám vůbec nepříjemný pocit. Naopak se těším, že přijde. A je docela rozdíl, jestli máš program v sobě, třeba mám strach, že mě něco zajede, nebo že nabourám, tak to najdeme, ty si to vyčistíš a ty nemusíš potom být třeba rok ve špitálu polámaná, protože jsi to zažila. Ty to prostě najdeš, vyčistíš přes tvoje nepříjemné pocity, které jsou velmi rychlý, že jo, a malý. Hmm. Si to odžiješ a je to navždy pryč. A výhoda je, že protože jsi tuhle zkoušku už vlastně zvládla, už nikdy nepřijde. Ty už teď nemůžeš nikdy si narvat do hlavy, jsem slabá, jsem na to slabá. A chci pomáhat lidem. Už to tam nikdy nebudeš mít. Už to zvládla. Jako když jsme se učili do školy. Chci říct, že to je ještě současný takový trenažer. Nejenom, že se to vymaže, ale že vlastně člověk si projde takovým trenažerem. Celý náš život je trenažer. Kdy se vlastně přepoluje. A co nemáme zpracovaný, to prostě k nám chodí znovu a znovu v různých, třeba u mě nás, s různými lidmi. A stále znovu a znovu to musíme zažívat, dokud to v sobě nezmění ten úhel pohledu. Mm-hmm. A změnit úhel pohledu můžu v jakýmkoliv okamžiku. Například stala se situace v pražském metru, jel tatínek mladý se třeba malinkýma dětma. Ty děti tam lítali, skákali, křičeli a lidi v tom vagonu byli čím dál tím víc napružený. Až jedna starší paní to nevydržela a říká, prosím vám, nemůže se si ty svoje haranty okřiknout? A on jí říká, prosím vás, promiňte, my jedeme z pohřbu jejich maminky, mojí manželky. V tom okamžiku změnil úhel pohledu celý vagon. Teda vagon nevím, ale ty lidi v něm. A tak to mě chytlo za srdce, ale... Takže my vlastně můžeme změnit ten úhel pohledu v jedném okamžiku. Je to na nás. A chtěl bych říct, že rušáci, jak se začali říkat účastníci našich kurzů, že mají tendenci často, nebo někdy spíš, že se dozvědí, aha, je potřeba vyřešit všechny negace v sobě. Jinak nemůžu být šťastný, šťastná. Ne, to je další blok, další negace, tak to není. Tak jim říkám, zažili jste někdy před ruškou, že jste byli šťastní? No, zažili. Tak vidíte. To záleží na mém momentálním úhlu pohledu, jestli jsem šťastný nebo nešťastný, na ničem jiným. Ale proč my se hrabeme v té minulosti, kterou mnoho lidí říká, nech to udělat tlustou čáru. Proboha, to je jako když porazíš
někoho autem a ti řeknu, udělej zatím tlustou čáru. To kdo porazil, no co? No kurňa, tak musíš pomoct, ne? Nebo prostě takhle to nejde jednoduše. A nejde udělat tlustá čára za minulosti, když mě trápí. Jak to chceš udělat? To nejde prostě. No, tak se snaží lidi, stejně jim to nejde. Ale když vyřešíš všechny ty negace, tak už nemusíš dělat tlustou čáru za minulosti, ona už tam je sama od sebe. Už ti to nezatěžuje tu minulost. Tím pádem nemá žádný obavy z budoucnosti. Mm-hmm. Potom jako přirozený důsledek seš tady a teď. Přirozeně uvažuješ pozitivně, protože nemáš sobě ten sajraj, který vyjíždí ven, ty negace, takže neuvažuješ negativně a prožíváš si vnitřní klid, ticho, ze kterého všechno povstává. A užíváš si život plnými doušky, zjišťuješ, že všechno dokonalý a že to tak vždycky bylo. Ale tvoje negace říká, je to špatný, lidi se trápí hrozně. Ale to je můj úhel pohledu. Já vnímám, že jsou lidi v pohodě, že jsou šťastní a ty, kteří nejsou, že si prožívají důsledky těch vlastních myšlenek, že jsme jak malí na písku. Já věřím v určitý negace, jako přirozený důsledek je žiju, a když je žiju ty negace, tak si na ně stěžuju. No není to s náma lidma legrace docela? Je. Je to s náma legrace. My často hledáme viníka. Je to taková, řekl bych, celosvětová oblíbená kratochvíle. Viník se najde rychle, dobře, vždycky je to na koho hodit. Pozor, i viník můžu být já taky, jo? Že si řeknu, no, já za to můžu. Viník neexistuje, to je můj úhel pohledu jenom. Je na to krásný vtip, můžu říct? Mm-hmm. Jak dědeček starý přijde k panu doktorovi, k obvodnímu, a chce, pane doktor, napište mi zase ty moje léky. Tak mu je pan doktor napíše, poděkuje a když už odchází, jak si vzpomene, jo, taky jsem se vás chtěl, pane doktor, zeptat, moje manželka, babička, nějak poslední dobou hrozně špatně slyší. Můžu vám jí sem poslat, podíváte se mi na ní, jo, pošlete jí sem, dědo. Ale víte co, povídá doktor, než jí sem pošlete, tak napřed zjistěte, do jaký míry špatně slyší. No rád, říká dědoušek, ale jak to mám udělat? Jednoduše, dědo, půjdete za ní a budete na ní mluvit z větší vzdálenosti. No a když neuslyší, půjdete blíž. A když neuslyší, půjdete ještě blíž a takhle zjistíte, do jaký míry už slyší. Výborně, říká děda. Přijde domů, už od dveří volá. Co bude dneska k večeři? Ticho, nic ani ťuk. No tak jde do dveří do kuchyně. Babička tam zrovna něco dělá u sporáku, je zádama k němu, tak říká, co bude dneska k večeři? Zase nic, ani slovíčko. Tak jde do prostřed té kuchyně, podle těch instrukcí pana doktora, a říká, co bude dneska k večeři? Zase nic. Tak si stoupne za ní, babička je pořád k němu zádama a říká, co bude dneska k večeři? Zase nic. Tak jí zařve do ucha, co bude dneska k večeři? A babička říká, už po pátý ti říkám, že peču kuře. Dokonalý. Takhle my ale fungujeme často. To je, jak jsme se u tom byli v kuchyni. Děda byl nahluchlej a říkal, babička je hucha. Nebo nahluchlá. Mm-hmm. Takhle to je pořád. Mm-hmm. My všichni se snažíme s těma problémama, který máme, fungovat v uvozovkách třemi nefunkčními způsoby. Útok. Už mi to nedělej. No jo, ale představte si na fyzické úrovni, že, nebo představ si teda, já vnímám všechny, představ si na fyzické úrovni, že se řízneš do prstu a chceš na někom blízkým, ať on si zaváže ránu, aby se ta rána přestala bolet a přestala ti týct krev. No to je na hlavu, že jo? To je jasný, to je blbost. A teď si představ, že máš nepříjemné emoce. Tohle byly nepříjemný tělesný pocit. Si představuješ, že tě něco třeba rozčiluje, štve, nějak ti to vadí prostě, nebo žálíš, nebo prostě cokoliv za emoci zadej a chceš na druhým, ať on ti to přestane dělat, protože v tobě to vyvolává tyhle blbý emoce. To má úplně stejnou logiku, jak s tím prstem. I když ho úplně převálcuješ, nebo uteče, tobě to ale pořád vadí dál. To není schůdný. Hmm. Není to reálný se toho takhle zbavit. Co je reálný? Když to v sobě najdu, co mi to způsobuje, ten nepříjemný pocit, tento grámoční, vyřeším to v sobě, zpracuju, tak jako ty, a je mi to jedno. Je mi to jedno. Nedávno u mě...
Ano. Ono, ne, z mýho pohledu, je tady víc aspektů. Ono třeba tomu vědomí, to může být jedno. Spoustu věcí je jedno. Ale my jsme tak jakoby rozličný bytí. A máme, jak jsem mluvila o té duši a o té vnitřní ženě, která má jiný postoj k určitým situacím, věcem, než ten vnitřní muž. Ten vnitřní muž se k tomu staví pragmaticky, prakticky, konkrétně? Technicky. A konkrétně? Takže třeba já se pořád jakoby vnímám a načítám sebe, co se ve mně změnilo, protože se znám, pracuji se sebou hodně dlouho. A je zvláštní, že můj vnitřní muž je moc spokojený, že se vymazalo něco, že prostě co mu tam vadilo. A vnitřní žena říká, nezapomeň držet to podstatné. Tu podstatu nesmíme nikdy vymazat. Ta podstata je si tady kvůli tomu, kvůli čemu jsi sem přišel, a to podzemský si odžil, všecko funguje, a nezapomeň, nestrať svoji cestu. Aby si náhodou neodbočil do takového, Takže máš strach, že odbočíš. Ne, to je diskuze těch dvou, vnitřního muže, nebo levé hemisféry, pravé hemisféry, rozumu a intuice. Já nemám vnitřní diskuzi, já jsem v klidu. Ale tebe tam něco... Protože u tebe převažuje muž a u mě převažuje žena. To je v pohodě, ta diskuze je ale velmi, velmi bohatá, jako dobrá je, dobrá. V pohodě, jo? Ale ten ve muž mě, je hrozně spokojený, že je hotovo. No. Žena může být tvoje vnitřní taky velmi spokojená. Že ona je taky spokojená, že tohle to je vymazaný. Když se tam dohadujou, a stejně nestratíme milášku cestu. Není pojď, to čistý. Ne, pak prostě neřešíš věci. Mm-hmm. Já ti rozumím. Já jsem vymyslel takový příměr. Mm-hmm. Chceš uvařit guláš, dostal si na něj chuť. Nemyslíš, maso my ho tedy nejíme, sevičko už leta, ale... Napodobně. Dobře, ale příměr, protože metoda RUŠ je naprosto logická a je, mně se daleko líp pracuje, musím říct, s manažerama, protože já mu říkám, co má dělat. Je taky pragmatický, takový cak, má to jak splnění úkolů. Tak, a za chvíli je osvícený. Mm-hmm. A přijde mi někdo hledající, fakt. A přijde mi někdo hledající, no, nerouhám, já se pánu, pane Nelly, tak musíme řešit ještě tyhle ty dogmata, než můžeme vůbec začít pracovat normálně, jako s tím manažerem od začátku. A vymyslel jsem příměr guláš. Mám chuť na guláš. S těma blokama, který v sobě mám, jdu do obchodu. Nic tam nemají, ještě jsou vám protivný, zjistím, že jsem ztratila peníze, jo, a zapomněl jsem si klíče zabouchnutý dveře. Jo. Takhle vypadá zablokovaný člověk, jak se mu daří v vozovkách. Když si ale všechno vyčistíš, tak jdeš nakoupit. V prvním obchodě mají úplně všechno, mají to ve slevě. Obsluha příjemná, já zářím. A spousta lidí si myslí, že když přijde domů a mají to v sobě zpracovaný, tak si teď lehne na gauč a ta vařečka ten guláš umíchá sama. Tak čekám a pořád jaksi nic. No tak ještě musím zvednout zadek a udělat to. A když mám všechno vyřešené v sobě, tak mě napadne. Mám chuť na guláš. A najednou někdo zaťuká na dveře, otevřou se dveře a někdo blízký říká, hele, tak jsem udělala guláš, jak máš tak ráda. Ano, přesně tak to je. To je potom radost žít, jo. Pak plynu s proudem. Jo. Ale ty první dva, to pořád ještě s něčím bojuju. Jo. Ta první verze, ta je nejhorší, bohužel to žije mnoho lidí, snad nejvíc. Ke druhý se snažím pomoct lidem a když oni tam dojdou, tak pak najednou zjišťují, že oni už nepotřebují žádný záměr, ale aby se dostali do toho stavu, tak je potřeba mít záměr, co chceš. A zjistil jsem, že ideální je, když si zadám slovo ideálně šťastný život. Protože když chci já žít šťastný život, jako Karel Nejedlý, tak prosadím si ho. Jo, to není umění, ale je to pak průser na průser. A když tam dám ideálně šťastný život, je když to nechám ve smíru a pak žiju ideálně šťastný život a dějí se zázraky. Mám tam bonusy, protože se tomu ve smíru do toho nevrtám, necpu. Já jsem takhle malý jako člověk. Co já vím, co pak víš, co bude za vteřinu a lidi se programou na rok, na 5 let dopředu. Já to nevím, tak to neřeším. Takže máte oba dva ideálně šťastný život. Někteří nám to nevěří. Tady se třeba asistentky, ale neříkej mi, že jsou pořád takhle v pohodě doma.
a Hanička Hedvíka, naše úžasná asistentka, která nám hodně pomáhá s celou tou agentou, který už je agendou, který už je hodně. Tak říká, no oni to tak mají furt. No to mě nepovíje přece. No a podle sebe soudím tebe, že jo. Když tam já mám problémy v partnerství, no tak samozřejmě, že oni musí mít taky. To je přece evidentní. Mm-hmm. Když mě okrádají, tak okrádají všechny. Mm-hmm. To je úžasný. Tak fungujeme podle sebe pořád. A je něco na vašem životě, co byste chtěli ještě jakoby zlepšit nebo inovovat, nebo v čem byste se chtěli ještě dál rozvíjet? Rozhodně. Já teď vlastně jsem ve stádiu, vlastně s Evičkou jsme ve stádiu, kdy děláme kurzy. Děláme kurzy ty základní jednička, dvojka, trojka. Jestli můžu říct, co to obnáší. Určitě. Na jedničce začíná to ráno v 8 rozcvičkou, jsou velmi intenzivní a přitom lidi často říkají, to byla nejlepší dovolená mého života. Přitom makají od rána do večera. Mm-hmm. Nebo jedna majitelka, kam jsme jezdili, tak říká, Karle, co ty s těma lidma děláš? Já v noci v jednu vidím, že je tam rozsvíceno, tak tam jdu zasnout. Oni tam ve dvojicích makají jak fretky. Říkám, s nima nic nedělám. Já jenom vysvětlím, jak skutečně funguje lidská psychika. Pak jim vysvětlím metodu RUŠ. Jinými slovy, to jsme jenom nazvali, aby jsme tomu nějak říkali, ale jinými slovy se bytostně dotýká toho, jak žijeme, jak jsme si způsobili ty problémy a negace a jak velmi rychle a jednoduše se jich zbavit, což si zažila. A oni, když pak pracují ve dvojicích, to není, že ty negace říkáš před všema, co tam jsou, tak oni vlastně, jak pracují v té dvojici, tak jeden druhýho vede. A my jim tam pomáháme, že jo, s asistentama chodíme. A ten, který se čistí, no, tak má okamžitě zisky, jak si teď zažila. A ten, který vede toho čištěného, tak když vidí, jak se před ním rozzařuje ten člověk, a fyziognomii, jak mě vypírají se mu vrásky, jak omlácuje, tak prostě je to taky velmi těžší. No tak makají, že jo? A jim říkám, zítra je taky den, ať jste odpočatý, protože v 8 začínáme rozcvičkou a na jedničce máme sufijské cvičení, energetické, do 4 stran. A lidi, kteří cvičí třeba leta, čikung, tai chi a podobně, tak jsou překvapený, jak jednoduché pohyby jsou tady. A jak velmi rychle cítí energii, aniž by proto cokoliv zvláštního dělali. To je bomba. Tu nemám ze sebe, tu jsem převzal od přítelkyně Míly Lukášové. Vlastně původně nám ji vysvětloval Ivoš z Poličky. A potom je meditace. Moje meditace jsou naprosto, jak jsem racionální a logik, tak jsou naprosto praktický. Ale vždycky tam je nějaký můj záměr a ty lidi často přicházejí a říkají, teda se vzají do jítě a říkají, tahle meditace, ta byla pro mě. To je bomba. Mm-hmm. Jo, posunou se. Ale jsou to reální věci. Mm-hmm. A potom v 9 snídaně a v 10 už je napřed teorie, pak i praxe, ve 13 oběd, pak v 15 většinou začínáme, v 18 večeře a od 19 pracují většinou do 10. A na té jedničce je základy. Jak funguje lidská psychika, jak používat metodu RUŠ, naučí se tam pracovat sami se sebou, protože můj záměr je, aby nikdy nikoho už nepotřebovali, když chtějí žít šťastný život. Aby problémy, které případně ještě přijdou, aby měli sami zpracovat. Já nedělám lidi závislí na mě nebo na něčem. Ani na RUŠce říkám, ale a uvědomte si, abyste neměli jako blok, teď už jenom RUŠkou, i RUŠku, až to všechno vyčistíte, odkopněte. Už ji nebudete potřebovat a užívejte si ten život, aby nebyli závislí na ničem a na nikom. Určitě. Děkuji. Ono to bere i tobě pak energii. Mě to nebere energii. Když jsou na tobě závislí. Ano, oni nejsou na mě závislí. A pokud no oni právě, jsou kdyby, závislí, kdyby na tobě byli závislí, že tobě by to bralo energii. To je jejich osobní vesmír. Já na nich závislý nejsem a je mi jedno, když jsou na mě závislí. Mm-hmm. Takže mě to nezatěžuje. Na tom se vždycky dva na ty hry. A když je to. Když to jde dál, tak oni si vyzkoušejí sami na sobě, potom už ve dvojicích pracují a zpracovávají si základní vztahy. Což jsou máma, táta, jejich vztah, protože rušáci po kurzu jsou často nadšení.
a šíří. Já jim říkám, hele, kroťte se, vy jste, vzpomeňte před rokem, před 10 lety taky nebyli nastaveni, že chcete vyřešit svoje problémy. To je jako kdybych vám říkal, ale v Brně je krásně, to je příměr, chce žít šťastný život, tak vám začnu vysvětlovat, hele, můžeš být šťastná. A oni ještě na to neslyšejí, oni nejsou nastavení, že se rozhodli být šťastný. Někdo ti říká, jo, já chci být šťastný, a jsi rozhodnutý, tak přijet, no, víš ono, ale... A najednou zjistí, že to jsou jenom řeči, že rozhodnutý není. Hmm. Protože každý problém dobrý na to, že nemůže. A tak ten příměr, tak tě narvu do autobusu, který jede do Brna, protože já vím, že v Brně je skvěle. No co uděláš? Okamžitě vystoupíš, když ne, okamžitě za chvíli. A prostě do Brna nedojedeš. Se šťastným životem je to to samé. Ještě nechceš být šťastná. No tak je tolik důvodů, proč to nejde. Vždycky se něco najde. Mm. Ale ten, kdo se rozhodne, tak to je někde úplně jinde. Mm. No a tomu to taky odsejpá. No a tak potom lidi řeší ty základní vztahy, což mimochodem, jak to předat nejlíp lidem je, si představ, že co tě trápilo v dětství ve vztahu rodičů, že? Jo, nejvíc. Tak v podstatě to tady už i zaznělo. Tak jsou pak 3 varianty, jestli to žiješ dál. První je, že prostě, co jsme nasáli v tom dětství, mimochodem se nám jítřily stejně negace z daleko dávnějších období, ale to je jedno, na to nemusí nikdo věřit, nám se to stejně prezentuje v tomhle životě přes blbý pocity, co máme vyřešit. No a s tím je potřeba zatočit, že jo? Když s tím nezatočím, žiju to dál. A když se zeptám někoho, hele, co ti vadilo na vztahu rodičů v dětství? Tak třeba řeknou lidi, že se hádali, nebo nemluví se spolu, nebo byli od sebe. A co žiješ teď? No tak přesně to, co řekl v dětství nebo řekla. Jo, my to prostě žijeme dál. A pak jsou 2 výjimky. Ta horší je, že jsem si řekla například, já to nebudu žít, nebo nechci to takhle dělat. No jo, ale ty máš v sobě nastavený ty negace, který jsi vlastně zažila s těma rodičema, takže oni tam jsou v tobě. A když si tam dáš takovýhle tvrdý rozhodnutí, že budeš jiná a podobně, tak tě to drásá, tak tě to tlačí. Mm. Jo. No jo, a potom to probíhá tak, že hlásejí na Nově ve zprávách, taková hodná žena to byla, najednou vymlátila celou rodinu jak králíky. No ten papi nějaký bouchnul, protože ona to v sobě pořád držela. 3. nejlepší varianta je, změnil jsem úhel pohledu, zbavila jsem se toho v sobě, těch návyků, těch negací a už to nežiju. A to je to, proč já, když jsem tenkrát se rozhodoval, jsem si říkal, no já i když se upracuju s lidma, tak jich zvládnu jenom omezený počet do doby, než odejdu. Ale to je tak jednoduchý principiálně, ta technika, musí se to umět, jo. To nejde takhle, jo, abyste si to teď nezačali zkoušet, no můžete, ale když nedodržíte určitý věci, tak vám může být všelijak. Je dobrý se přihlásit buď na terapii individuální, na stránkách, můžu říct? Určitě. Na nějakých stránkách. Metoda Růž, že bez háčku, CZ nebo SK, tak tam jsou naši terapeuti, případně asistenti. A můj cíl tedy je rozšířit metodu Růž na lidi, kteří se napřed vyčistí a potom chtějí být terapeuti. A ti terapeuti pomáhají dalším lidem. Tím se mi ohromně rozšířily ruce, takže pomáhám takhle daleko víc. Proto jsem mi navýšil cenu tak, abych taky dopsal knihu. Já píšu 5 let knihu o metodě Růž a o tom, jak všichni fungujeme, a nemůžu ji dopsat. Tak jsem zvýšil cenu a stejně mám pořád hrozně moc klientů. To už nechce se mi přidat cenu, ale potřebuji dopsat knihu, protože tam vidím zásadní, aby lidi, když si ho přečtou, tak najednou jim pochopí podle mě, jo? Jak je to jednoduchý, ty principy, podle kterých žijeme, a že můžou být šťastný. Mm. Že jediný, co jim v tom brání, jsou oni sami. Ale je tady metoda, kterou můžou rychle toho trvalého štěstí dosáhnout.
Ale trvalý štěstí není, že se furt směje někdo a dosáhne vnitřního klidu a ticha. A z toho vyvírá všechno. A to neznamená, že potom mě třeba něco nezatrápí. A on to odezní třeba během půl minuty nebo minuty nebo pěti minut. A je to navždy pryč. A ne, že za rok si říká, tenkrát, tamten, to byl, ale padouch, jak mě. Ne, to je pryč. Prostě to tam nemá co dělat. Je to pryč. Není to tam. Takže jednička. Potom se lidi učí, jak zpracovat tedy jakýkoliv vztah. A třeba je až s podívem, kolik lidí zatěžuje třeba vztah se zvířátkem. Umřeli pejsek, papoušek, nebo s hračkou. Jsme nedávno měli asi 40-letýho hocha a tomu nešlo čištění. A tak mě k tomu zavolali a 2 hodiny jsme čistili, jak otčímu spál ve 3 letech lištičku. Sice už byla jetá, že jo, odrbaná taková, podle toho, jak to vypadalo, no, takže z úhlu pohledu toho očima to bylo jasný, spálí v kotli, a z úhlu toho pohledu už nikdy nebudu mít kamaráda. No tak do 45, o 3 let, neměl nikdy kamaráda. Taková kravina by člověk řekl, no ale prostě si to tam vytvořil v té hlavě, tak to měl. Tak jsme to vyčistili, pak mu šlo krásně čištění. Nebo tam byli hoši třeba, který logo. Nemůžu pracovat. Jo, pardon. Ne logo, ale jo, Lego. Jo, no. Pardon, Lego. Hračka Lego, ne? Nemůžu nikomu půjčit ani jeden kus, protože bych to nedal dohromady. No tak, že jo, nerad půjčoval, protože by to pak nedal dohromady. Už to nemělo logiku. A to se mi na té ružce líbí, že když dovedu klienta do příčiny, tak on najednou, aniž bych mu něco vysvětloval, tak on vidí tu logičnost, proč to vzniklo a jak to vzniklo. Že to bylo naprosto logický, že není mimo, jak si myslel. Protože třeba byla klientka u mě, říká, pane Nedlí, já jedu prostředkem hromadné dopravy v Praze, metrem, tramvají nebo autobusem, já se dusím. Paní, tak před 50. A tak pozoruju ty ostatní pasažéry a oni se nikdo z nich nedusí. Jak je to možné? No, tak jsme prošli, že jo, tam je současná událost, co je na tom nejhorší, zítří se hezky pocity, to nejhorší označí ten blok hlavní, podle kterého se stala ta situace. Dusím se. Když se vám to stalo poprvé? V 5 letech, co se tam děje? 8letej, bráška o 3 roky starší, mě zavře do skříně, je tu tma. Já mám strach, že tu umřu, že se tu udusím, dusím se, nemůžu dejchat, už nikdy neuvidím svý rodiče, je na mě zlej. No, v současné době se jí samozřejmě jí v životě nenapadlo, i kdyby jí to napadlo, aby si říkal, jsem nějaká divná, že mi napadá, že tady umřu a podobně. No a když jsme to našli, tu příčinu, tak najednou odblokovali jsme samozřejmě všechny ty negace, najednou bráška úžasný, že jo, situace v pohodě, rozřela, jak to vzniklo, a od té doby se nedusí. Je to tak triviální. To je úžasný odblok. No, to se děje v tom druhém kurzu, takový ty, jakoby ty vedlejší bloky. V tom to prvním děláte ty hlavní. Ještě právě jedničce, ano, tam se učí lidi vyřešit jakýkoliv vztah, s kýmkoliv, s čímkoliv. Potom třeba s pračkou, pořád se mi všechno rozbíjí, no, taky to někdy nějak začalo. Nefunguje pračka, auto, nejezdí a tak dál. A potom jakýkoliv problém vyřešit. Co tam máme ještě? To je ten základ. To je základ. Tak, protože když si pomáhat lidem, anebo vůbec chci žít šťastně na jedničku, vyčistím si bloky, žiju daleko šťastnější život. Ovšem je to individuální, jak efektivně na sobě pracuju, a těch negací v sobě mám konečný počet. Ale je rozdíl, když jich má někdo 500 a někdo 10 tisíc. Takže holho čeká ještě s těma 10 tisíc na další cesta, i když možná ten s 10 tisíc na programama zamaká daleko intenzivněji, než ten, to, já tam to moc nemám, a ten ho rychle... To se k většinou bývá. Tak, no, protože je logika. Mě to tak štve, že si chci něco udělat. Potom je dvojka, a lidi často odjíždějí z jedničky a říkají teda, mě je fantasticky. A odjíždějí z dvojky a říkají, teda jsem si neuměla představit nebo neuměla, že mi může být
ještě daleko líp než fantasticky. To je úžasný. Myslím si, že na dvojice už je nic moc nečeká? Ne. My tam z těch základních vztahů děláme ideální vztahy. Mm-hmm. Oni se sebou, ti okolo nás nic nedělají. Já si dělám ideální vztah i třeba s rodičema, kteří třeba už nežijí. Protože tím, že zemřeli, tak já jsem se nevyčistil od svých negací, které jsem s ním asi natahal. Takže i tohle je potřeba vyřešit se zesnulými. A tam se učí, jak si udělat ze všech těch vztahů ideální vztahy. Takže vy pak se vrátíte, nebo se vrátí člověk zpátky z toho kurzu a zjišťuje, že má doma ideální lidi. To je nádhera. To si člověk neumí ani představit kolikrát, ale rozum to nebere. A když mám ideální vztahy s těmi nejbližšími, ty základní vztahy jsou ještě sourozenci taky, potom vztahy samozřejmě s partnerkama nebo s partnerama podle nastavení, jak je kdo, a potom vztah se sebou a vztah s tím, co věřím. Někdo má vesmír, někdo život, někdo Bůh, někdo Bůh s velkým B, někdo s malým B. Je to fuk, ale důležité je, jak se, jak je zaměřen ten člověk, co věří prostě. Když tam jsou nějaké negace, tak je potřeba tohleto vyřešit, protože přesně podle těch negací se odvíjí můj život. Průběžně, ne pořád. Někdo říká, ale já nemám pořád, mě pořád neštve můj manžel. Že ono, tak to bylo šílený docela, kdyby tě štval 24 hodin denně, ne? Ne, ten vesmír nás miluje, on je k nám velmi milosrdný a vlídný. Takže vždycky pouští pomalu přes někoho nebo něco ty negace ve mně. Mm-hmm. A když já si to nazvu a zpracuju, je to pryč. Mm-hmm. A už mi to, ale kdybych měl zítřený třeba jenom 50 negací najednou, to je buď na sebevraždu nebo na psychiatrii, podle rozhodnutí toho člověka. To by bylo šílený. Postupně to z nás uvolňuje. Mám konečně příležitost to v sobě si uvědomit a zpracovat. Když to neudělám, ono to přijde zas. To je celý. Mm-hmm. A proto my hledáme ty příčiny, aby se mi nic nejitřilo v současnosti. A když tam už není vůbec nic, jak říkal jeden mladý hoch, bylo mě 2 hodiny a tím, že se vyčistil, tak nejenom to viděl. Naprosto čitelně. Ono je to vlastně geniálně jednoduchý, pane Nelly. Ono to naše podvědomí, to je jako jedna veliká místnost, do které já jsem si furt tahal nějaký sajrajt, negace, špínu. A my jsme teď jenom ty negace nacházeli v té místnosti a čistili. Tím jsme to vyhazovali. A když je ta místnost úplně čistá, tak je tam ideální stav. Tak. A když se tak hezky rozpovídal, tak pokračoval, víte, já u vás jsem vlastně 3 roky a před 3 roky jsem měl problémy a nakonec jsem šel k jednomu regresnímu terapeutovi. A až teď po těch 3 letech jsem se rozhodl, že půjdu k vám. Abych mu ukázal, že to není na mě ani na Bohu, ale jenom na něm, že my každý sám za sebe řídíme svůj život, takže to něco do nás pere pořád lásku bez podmínek. A je furt jak malý se něco stěžujeme a přesně to, na co si stěžujeme, to musíme žít. Tak mu říkám, proč jste šel před 3 roky na tu regresní terapii? Já jsem měl strach, jak jsem měl ty problémy, že se z toho zblázním. No a jak to dopadlo? No něco jsme počistili s tím regresním terapeutem a já jsem se nezbláznil. Výborně. A proč jste se rozhodl jít ke mně teď, abych žil šťastný život? A jak se cítíte? Jsem šťastný. A já mu říkám, vnímáte ten váš posun za ty 3 roky? Váš posun? To vy jste se rozhodl. Mm-hmm. Splnil jsem přesně to, pro co se rozhodl. Takže to jsme u jedničky. Dvojka, tam máme zázračnou rozcvičku ráno, kterou myslel pan Mirza Karim Norbekov. Napsal ty zkušenosti hlubáka s brýlemi. Tak nějak se to jmenuje. Ta se mi moc líbí. Tam si rozhýbe člověk tělo, nevynechá jediný místečko v těle a zvyšuje se jeho hybnost. Pan Mirza Karim popisuje, že i 90-letý člověk, když to začne cvičit, tak udělá provaz, myslím nohama. Vička, když jsme ho začali cvičit, tak říkala jednou, ty Karličku, já pořád neudělám provaz těma nohama. A já říkám, však ti taky není 90. Ale to je proto to bylo, že jsme ho cvičili krátce teprve. Potom tam je tedy
ty ideální vztahy, pak se vám učí lidi, jak vyřešit jakýkoliv zdravotní problém. Protože ten se řeší stejně jako klasický problém, ale je tam řada takových nadstaveb, co je potřeba všechno ještě udělat a zkontrolovat, aby ta nemoc opravdu zmizela. Teď třeba na poslední jeníčce jsme měli jednu paní, radši nebudu jmenovat, a 69 let přišla o francouzských holých obedlích, prostě sotva se hýbala. Během toho čištění základních vztahů odhodila berle, začala tam chodit bez nich. A co jí nejvíc zatěžovalo, že ona přišla s rozedmou plic, nemohla dýchat, špatně se jí dýchalo. A na závěr říkala, já mám zvětšený plíce a dýchá se mi dobře. A to je trvalý stav. A pak jsme měli hošíka desetiletýho a byli jsme na něj moc vědaví, protože maminka nám, to je většinou maminka, že ho chce, aby se dítě vyčistilo. No a my máme bohaté zkušenosti, tak a proč chcete, aby se dítě vyčistilo? No, protože ono furt zlobí a, to, a na komu to vadí, že furt zlobí? No mě samozřejmě, no tak čím víc vám to vadí, tím víc ho do toho tlačíte, aby ho to víc zlobilo. Zadejte cokoliv, jo, cokoliv. Přes to dělá mi ostudu tím, že se počívá ve školce, nebo bolí ho něco, jo. Oči jak tenisáky, no či je to problém? No tý maminky vyčistí a dítě přestane mít problémy. Tak jsme tam měli toho desetiletýho ošíka a byli jsme zvědaví, co v tom úvodu řekne. A jak on to řekl? No bylo to tak, že se s maminkou dívali na internet a on říkal, mami, tam bychom měli jet. Takže paradoxně to nevzniklo úplně od maminky, ale hošík chtěl sám. No, protože my už jsme byli na více kurzech a říkal, on byl takový starý mladý, zdravím ho tímto, i tu naši úžasnou kamarádku už, která si tam odblokovala nožky a plíce. A ten hošík, to bylo i pro mě hezký, když pak přišel na závěr toho a já jsem se vám dojím poušel, protože tam měl negace. Tátu absolutně ani ho nechtěl čistit, jak byl ani na prdle, že ho opustil. A on měl na tebe jakoby projekce. Tak já mu předváděl tátu a on, že bude čistit mámu, tátu ne. A pak se o něj pustil, jak se mu ulevovalo. A nádherně, já jsem mu říkal, jsi nejlepší dětský terapeut. Jo, měli jsme už kolem těchto let, kolem 9 let, 10 holčiny zatím. A tohle byl první hošík a jak mu to šlo nádherně. Mm-hmm. A přišel za mnou na závěr a říkal, Karle, jsi výborný učitel. To pohladil takový hošíka, protože on byl pořád tam dával pozor. Jo, celých těch 5 dní ho to tak zajímalo a tak ho to bavilo, že prostě, protože já jsem praktik, že jo, já tam neříkám nějaký, znám to hodněkrát z těch kurzů, kdy ten lektor nebo lektorka říká, je potřeba, abyste milovali všechny a hlavně sebe. Jo, to je pravda, svatá pravda. Pak je přestávka, ty všiml jsi ta kráva, jak blbě čumí a jaký nemožný šaty má. No to ona furt takhle. A po přestávce, no a hlavně sebe milujte. Jo, to je pravda, ano, milovat sebe. Já jsem zažil mnoho kurzů, kdy ty lidi se vznášejí v těch energiích, a pak přijedou domů. A pak spadnou dolů do reality. Cokoliv se stane. To je téměř na většině kurzech. No, já jsem zažil na všech. Ezoterických. A já tady lidem od začátku říkám, ne, já se do vás budu pouštět. Já budu se snažit z vás vyrvat ty negace. Protože můj cíl je, ne, že byste se pak v těch energiích tady necítili dobře. A můj cíl je zásadní, až se vrátíte domů, tak zjistíte, že tam je krásně. Doma a ve světě. A ne, že kdy už zase bude kurz do těch energií. Ne, na to já si nehraju. Opačně. Aby lidi žili šťastně v tom, v čem žijou. A ne na nějakém kurzu šťastně, ale tam je to hrůza, ani se mi tam nechce. Čili ten první kurz trvá 2 dny a ten druhý 5 dní, se jsem správně rozuměla? Všechny trvají 5 dní, od čtvrtka večer. Čili začáváme. Oni 5 dní neustále jenom na sobě pracují. Pořád. No. To je ohromný posun těch lidí. To věřím. A třeba já se většinou nezeptám, jo? Ale teď na poslední, nebo předposlední dvojice, vlastně ani na poslední jsem se neptal, tak z těch 30 lidí, protože dva potřebovali odjet dřív,
tak jsem se ptal, kdo z vás má v sobě hluboký vnitřní klid, ticho a stav bez myšlenek? 20 lidí. Mm-hmm. Po dvojce, to znamená po 5 dnech práce na sobě. A, no, 5 a 5. Po 10 dnech. Co jsem řekl? Po 5. Pardon, dohromady po 10. Jo, dvakrát 5 dní. Děkuji. A učí se na té dvojce taky, jak si splnit jakékoliv přání. No, ale tam se to naučí, že si ho pak plnějí. A pak píšou lidi, to je zázrak. Hmm. To je nádhera. Protože já je to učím přesto ne, že si tam prosazuju jako ten malý jeníček nebo Mařenka, ale prostě. A jsme zase zpátky u toho, když vím, že se mi to splní, respektive, že už to tady je, tak já zažil to někdy, že si věděla 100%, skálo pevně něco. Mm-hmm. Jo? Tak tý chvíli přesto vlak nejede a ono se to stane. Mm-hmm. Ale to vím je, že když to vím, tak na tom nelpím. To znamená, chci to, musím to, bez toho si neumím život představit a tak dále. To tam vůbec není. Mm-hmm. A když to vím, tak už mě k tomu vůbec ani nenapadne myšlenka. No nenapadne, protože já to vím. Mm-hmm. A to, co vím, v tobě. To jako když víš, že máš tuhle halenku, nebo co to je, když víš, že jí máš, světlomodrou halenku, tak taky si neříkáš každou chvíli, no, jen jestli ji opravdu mám. A jen jestli je opravdu světlomodrá, víš? Tak, to tě nenapadne, protože ji máš. Mm-hmm. A když tohle dosáhneš v tom svém vnitřním světě, s tím vnitřním komfortem, že to tam máš, tak to rychle přijde na fyzický úrovni. Mm-hmm. Já mám ideální partnerku, přišla za 14 dní po tom mém rozhodnutí, že chci ideální partnerku. Žijeme v ideálním domě, děláme ideální poslání, pomáháme ke štěstí lidem, co víc si přá. Mm-hmm. Ale přejeme si. A jak se stala vlastně, to jsme jak zamluvili, co chceme. Mm-hmm. Chceme centrum pro lidi v přírodě. Mít svoje vlastní. Tak. Mm. Protože my pořád přejíždíme, pořád jezdíme. A mě jsem koukala, tam Slovensko Galanta a, no a pak Zvířetnice, nebo co to je? Zvířetice, to je u Mladé Boleslavy, ano. Mm. Takže máme zatím tuhle tu oblast. A jezdí i ze zahraničí do těch lokalit, kde působíme. A uměl si představit v přírodě, kam když člověk přijede, tak už jenom to je pro něj balzám. A že tam bude, Evička má třeba úžasné dary a schopnosti, jako třeba je naprosto geniální, co se týká barev a tvarů a chutí. Ona kolikrát udělá takové jídlo, že já, ačkoliv mám, bych řekl, vybroušený chutě, tady do mě ťuká, ať se tlumím, jo, tak já kolikrát vůbec nepoznám, z čeho to je, protože to je tak vyvážený, ty ingredience, že to se nedá poznat. Tam to teď vypadá, jak kdyby ti bubice vařila. No, nepoznám, co v tom je. Ne, on tě chválí a ty se to taky zasloužila. No. A jsou to zdraví. Trochu pochvaly pro ženu. A zdraví jídla a syroví. A lidi, kteří milují maso, tak kolikrát jsou nadšený, jak je to dobrý, že by to chtěla, z čeho to je, chtějí. Tak už Evička skládá dohromady recepty, vždycky to jídlo vyfotí. A takže bude i kniha receptů, viď? No a tam v té restauraci by bylo jídlo nejen pro ty účastníky, ale taky pro venek, aby viděli, že se i zákusky třeba dají udělat vynikající chuti, sladionky přitom zdraví, i pro diabetiky. A je to nádhera. Mimochodem, když jsem u těch diabetiků, tak třeba účastníky našich kurzů už byla celá škála, celá řada lékařů, psychologů. Zatím jsme měli jednu jedinou psychiatričku. A třeba jeden lékař mě volal po jedničce a říká mi, teda Kájo, ta tvoje metoda RUŠ spadá do kategorie zázraku. A říkám, proč myslíš? No ale já tu měl paní, on třeba dělal různé testy, že jo, že okamžitě zjistí, jak na tom ten člověk je, jako by lékařský. A zjistil diabetes, opravdu druhého stupně. No a protože byl po kurzu, tak jsem se rozhodl, udělal s paní Rušku. Půl hodiny jsem s ní pracoval, protože přece jako lékař nemám času. A po té půl hodině mě napadlo, udělám jí znovu testy. Já jsem jí udělal cukrovka v čudu. Nebyla tam prostě. Mm-hmm. A ona ji od té doby nemá. A trauma nějaký, já nevím, jak se jí zřekla dcera, nebo co tam bylo, já se nepamatuju.
Prostě vyřešili to, co s tím souviselo, a je to pryč. A takhle lze vyřešit jakýkoliv psychický, fyzický i mentální myšlenkový problém. Takže to jsme u dvojky. A na trojce, to je taková moje specialitka, dělal jsem ten kurz dohromady řadu let, tak tam jsou věci. Je to úspěch, hojnost a rozvoj intuice. Protože každý člověk si zaslouží, aby měl úspěchy ve svém životě, ve všech oblastech, aby žil v hojnosti a aby nejen měl co nejvíc rozvinutou intuici, takže si odblokují všechno, co jim v tom brání, a ty výsledky se dělají pak objektivně a lidi tam mají většinou 96 až 100 % rozvinutou intuici. Jeden hoch na jedný z poslední intuici říkal, no, já když jsme do toho šli, tak jsem si říkal, budu rád, když budu mít 50% intuici. Měl jediný 50% intuici, se mu to přesně splnilo. Tak už věděl, co má doladit. A důležitý je v rámci té intuice, aby si lidi vyřešili i blok, že ji neposlechnou. Takže řada lidí má obrovskou intuici, ale pak přijde na lámání chleba a oni ji nepoužijou. Ten rozum, tím rozumem to převálcují. Zvítězí rozum a pak je to mrzí, nebo prostě zjišťují, nebo ani nezjistějí, že to mohlo být daleko lepší. Takže i to je potřeba odblokovat. No a ty tři kurzy navazují na sebe tak, aby ty lidi, pokud možno, už nepotřebovali nikoho a nic a žili naprosto plnohodnotný životy ve všech oblastech svého žití. No a potom jsou terapeutické kurzy, až když oni vyřešili svoje problémy, tak pak můžou se připravovat na tu dráhu terapeuta metody RUŠ. Tak je to správný. Děkuji. Protože mají být zdravější, než jsou jejich klienti. Takhle to má správně být. Tak na druhou stranu mě se líbí, že znám spousty metod a mnoho jsem jich dělal. A vnímám to tak, že u těch metod je to tak, že já můžu vytáhnout klienta maximálně na svůj úroveň. U rušky, protože když je intenzivně povedu, můžu mít ještě plno bloků, ale ty si vlastně nacházíš ty svoje negace a pak si je zpracuješ, tak i zablokovaný jedinec ruškou tě může vytlačit úplně nejvíc, kam to jde. Kam tvůj záměr sahá. Proto je ideální žít ideálně šťastný život. Rozhodnout se, protože pak ty kroky jsou daleko jednodušší, rychlejší, účinnější, než když si dám záměr, no tak hlavně první, co potřebuji ráno vstát. No tak budeš stávat 2 hodiny, protože ty si víc nechtěla. Měli jsme jednu holčinu, říká, já bych chtěla, aby mě nebolela hlava. Starší paní z Rakouska, říkám, hele, ale to je nízká laťka. Dej si vyšší laťku. Ne, Karle, já tím trpím 30 let, mě nikdy nikdo z žádných doktorů ani léčitelů nepomohl. Takže pro mě by to byl zázrak. Po 5 dnech... se stal zázrak. No, mě ta hlava sice nebolí, ale když vidím ostatní, jak jsou šťastní, tak si říkám, jak jsem hrozně, nechci to říct ani, že já jsem mohla být teď taky šťastná. Škoda. Tluču to do nich, ale někdo prostě tu laťku stejně nezvedne. Je to na něm, to je jeho život, já v tom nejedu. Takže trojka. Potom ta terapeutická jednička je, že je to příprava, jak vést dobře klienta, a jsou tam další techniky, jak opravdu je to hodně vychytaný, jak účinně a rychle pomáhat komukoli s čímkoliv. No a pětka, to už jsou takový laskominy, to už jsou, to je něco, to miluju, protože tam ty lidi vždycky, to je taky jednoduchý a logický. Tak abych nenapínal, tak třeba jedna z technik je opět v pohodě, jsme to nazvali. No, tak někdo přijde a řekne, hele, já jsem v 17 byl osvícený, jo, a pak to někam vyšumělo. No, tak já ho dovedu do těch 17 let, projdu to s ním, jemu se tam zjitří to, jak je osvícený, začne si to užívat, je tam znovu a teď ho vedu směrem sem do tohle okamžiku. A ve chvíli, kdy to poklesne, nebo se zhorší, nebo cokoliv, tak mi řekni, no, jsem tam, co se tam děje, on mi řekne situaci, tu vyřešíme,
a je zase osvícený. A takhle ho dovedu do bodu tady a teď a on je osvícený. To je tak jednoduchý. Mm-hmm. On je primitivní a musí se to znát jako všechno. Když budu stát u soustru a budu říkat, to je jednoduchý a primitivní, no tak ale musím se to napřed naučit. S ruškou je to úplně to samé. Mm-hmm. A čím víc bloků tam mám, tak tím hůř chápu, jak je to jednoduchý. No a z těch účastníků toho kurzu 2 pro terapeuty, potom, když jsou dobří terapeuti, tak my je zveme na asistenci. Takže asistují při těch dvojicích, které se tam, které společně pracují na těch kurzech, což je nejen učený pro ty dvojice, ale taky pro mě samotný, protože tam zasahují v takových vrhněnějších situacích. A jedna asistentka říkala, Simča, říkala, no když mě říkají asistenti, hele, těch 5 dní na tom kurzu je tak hodnotných, jako když rok intenzivně děláš terapie. Jsem říkal, no dobře, to je, to se jak říká. A po těch 5 dnech, kdy tam asistovala poprvé, říkala tohleto a říkala, ale ono opravdu. Ale to si musí člověk, ta zkušenost je nepřenosná, musí zažít. A protože naše vize společná, ta základní a zásadní je, aby co nejvíc lidí na této planetě bylo šťastných, tak jsem se rozhodoval, jestli tak dobře umím úžasnou techniku, teď můžu makat od nevidím do nevidím, pomáhat lidem, jo. Tak jsem pak došel k tomu, že bych to chtěl učit lidi, aby to uměli, mm-hmm. protože tím bude pomoženo daleko většímu počtu lidí. A teď jsme v té fázi, že chceme z těch nejlepších asistentů, už se připravujeme lektory, takže do budoucna budou lektori, zatím jsme my dva sevičkou lektori metody RUŠ, ale budou lektori námi připravení, kteří to dělají dobře už teď a už si je procvičujeme a oni to budou dělat efektivně, rychle, jednoduše. A pak taky je tady dobrý zmínit, když mě to v únoru 2005 v tom ášramu napadlo, tak jsem to používal tak jakoby trochu ještě těžkopádně, ale už tak to bylo efektivní. Od té doby se ruška neobyčejně vyvinula. Umí vyřešit cokoliv, kdykoliv, ale je to na tom člověku. On musí, já to slovo nerad používám, ale v tomhle případě je nezbytné, musí být rozhodnutý, že to vyřeší. Ty své problémy, nebo že bude žít šťastně a podobně. Je to na něm, pro co se rozhod, ale je tam ta úderná síla vnitřní rozhodnutí, mm-hmm. že jo, mm-hmm. bez toho to nejde. Bez toho to prostě nejde a nefunguje mu to. Mm-hmm. Dřív jsem říkal, že je ruška pro všechny, dneska říkám, že to je jenom pro rozhodnutí. A až budou lektoři, tak rádi budeme pomáhat i v zahraničí. Už máme ve Španělsku, v Anglii, v Irsku, kde máme všude? V Německu. Mně to nějak jedno. Jsem rád a je mi to přitom jedno. Mm-hmm. Já vlastně tím, že si člověk zpracová ty svoje negace, tak je víc a víc svobodnější mm-hmm. a víc šťastnější. Mm-hmm. Takže já se snažím řešit kde co. Ale oproti všem těmto předpokladům jsem vytvořil speciální tabulku vývoj jedince, vývoj člověka. A to ne proto, abych někam ty lidi nacpal, tam jste vy, vidíte se, ale aby jim to pomohlo, aby si uvědomili, kde jsou a že to můžou zlepšit. Je 5 stupňů vývoje jedince, 5. je ten nejhorší, nejnižší. Mám problémy, neuvědomuji si, že je mám. Poznací znamení mimo jiné, ten člověk je schopen na tebe křičet se slzama v očích, že je úplně klidný. Zajímavý je, že spousta lidí na 5. stupni si myslí, že je na tom nejvyšším, na té jedničce. Hmm. Pak je na 4. stupni člověk, už si uvědomuje, že má problémy, ale nechce vyřešit. V této chvíli se stává, že buď je člověk na dně,
a neví kudy kam, pak buď páchá sebevraždu, anebo se rozhodne to vyřešit. A nebo jak si intelektuálně, rozumově dojde k tomu, že to chce vyřešit. A potom teda se přihlásí, protože uvědomuje si problémy. A teď jde o to, na tom čtvrtém stupni, jak se rozhoduje. Jestli se rozhodne, vyřeším to, anebo chci to řešit například. Mm-hmm. To je, když to chce řešit, tak se dostává na třetí stupeň, kde pořád řeší. Jo, tam je bohužel hodně hledající, oni pořád hledají, furt řeší. Mm-hmm. Nic moc výsledky, ale furt mají to ve vínku vlastně. Hledají, řešej. Prostě rozum napovídá, že jo, buď se razantně zlepšuje můj život, nebo je to stejný, nebo je to horší, no tak asi jak bych se k tomu měl postavit, ale to je na nich. Ale člověk, který se rozhodl, že to vyřeší, tak takový lidi se dostávají na rušku. A oni tam začnou nejen řešit, ale oni to vyřešejí. Uzdravujou se, protože se rozhodli, že to vyřešejí. A tomu, aby se dostali na tu dvojku, tak potřebují záměr. Co jim to brání, aby se vyčistili a jsou na dvojce. A když tam jsou, tak najednou zjišťují, že vlastně nepotřebují žádný záměr. Že záměr jakýkoliv je k ničemu. Že si užívají život naprosto šťastně, blaženě a jsou tam, jak teď psal jeden známý zpěvák, vždycky jsem si představoval, jaký to asi je. No je to hodně jiný a je to úžasný, píše v SMS-ce. Děkuju. Že je tady a teď, že? To on takhle nepopisuje. On popisuje, že je to úžasný. Mm-hmm. A to je právě to, že jak jsme každý originál, tak každý to popisuje nějak. Mm-hmm. Má svoje vnitřní prožitky a ty prožitky vycházejí z toho vnitřního ticha a klidu. A bez úsilí už. A to je to, co mi jde. A můj záměr je, aby k tomuhle stavu docházeli lidi nejlíp po vteřině. Takže pořád mám co dělat a rozvíjet a zlepšovat. V podstatě je to v tom rozhodnutí, rozhodnout se. Tak. A udělat to. Ano. Najít v sobě tu vůli. Ta vůle. A vědět, že to tak bude. Mm-hmm. Když se člověk přesvědčí, tak jo. Mm-hmm. Je to v tom rozhodnutí. Jako v tom Matrixu, viď? Když se Neo rozhodl, tak se dělo. Tak bylo. Zažil jsem všechno, co je v tom filmu, jsem zažil osobně na sobě. Mm-hmm. Je to úžasné. Je to úžasné. Ale nedá se to přenést. Mm-mm. To nejde. A tím ten film taky končil. Když se ho ptal ten Smith, ty programy, které nás neustále trápí, proč chceš vyhrát? Protože jsem se tak rozhodl. A tím vyhrál. Nezbýváme nic jiného, než poděkovat za nesmírně obohacující, motivační povídání. Tobě, Karle, i tobě, Evičko. A tobě děkuju za to bytí tady, že jsem nesla takovou krásnou ženskou energii. A přeju všem, aby se nebáli se rozhodnout. A ti to skrze jakoukoliv metodu a za tím rozhodnutím si stát a vědět. Mm-hmm. Tak mějte se moc hezky a držím. Já vám nepotřebuji držet palce. Vy to nepotřebujete, vy si to všechno krásně držíte sami. Klidně můžeš, budeme rádi. Tak jo, budeme jeden palec víc. Chtěl bych ti moc poděkovat za to, že jsi nás pozvala, nebo že jste nás pozvali. A jsem moc rád, že jsem tady mohl být a něco málo z těch mých zkušeností přenést na ty na vás, protože moje velká touha je, abyste i vy byli šťastní. To je můj hlavní hnací motor. Děkuju za vaši pozornost. Taky děkujeme. Děkujeme.